Vítejte při sledování už 10. dílu pořadu Motorbike. Těšit se můžete na opravdu zajímavý rozhovor a také na novinky renomované motocyklové značky. Představíme vám novinky značky Yamaha. Vyspovídali jsme mistra světa ve freestylu a také nováčka z Dakaru Libora Podmola. Měsíc po skončení Dakaru se konal světový pohár závodů Baha. Firma PSI Hubík vám představí airbagové systémy. Co se týče novinek, Yamaha se letos zaměřila na populární řadu MT a z ní vycházející Tracery. Změn doznal nejenom design, ale i technika. A na to jsme se zeptali zástupce značky Martina Tománka. Martine, co si přichystala Yamaha do letošní sezóny? Máme celou řadu novinek. Máme Tracery nový, devítkovou řadu, takže standardku, GTčko, máme MTčkovou řadu novou, takže kompletně nový devítky a faceliftovanou sedmičku. Který ten model si myslí, že bude jako opravdu trhák? Tyjo, já doufám, že všechny. Protože suverénně nejprodávanější je MT-07, takže já věřím, že v tom budeme pokračovat v tomhle trendu. A určitě ty novinky, takže Tracer a MTčko velký devítky. Já vím, že ty změny samozřejmě jsou nejenom designové, ale i technické. Tak mi řekni třeba, co bys tak jako nejvíc vypíchnul. Hele, když se budeme bavit o té sedmičce, tak tam se bavíme spíš o faceliftu, o designu a o malých technických inovacích, ale které dělají velké věci v konečném efektu. Takže ta motorka má vlastně nový lehký kola, větší brzdy, lepší brzdy, jiný podstas, jinou ergonomii a díky tomu padne do rukou, troufám si říct úplně každému, ať je to pokročilý jezdec nebo začátečník. Co se týče MTčka a Traceru, tak ty motorky jsou kompletně nový a tam se fakt bavíme o rámu, o motoru a elektronice samozřejmě. Já vím, že samozřejmě třeba Tracer má i verzi GT. Co to znamená? GTčko, to vždycky bylo označení pro Gran Turismo, pro motorku určenou k cestování, k dalšímu cestování, ke svižnímu cestování. A GTčko v současné chvíli nabízí takže semiaktivní podvozek, samonastavitelný, co si tam naklikáte, to tam máte, nabízí v základu už sadu kufrů, do kterých se vejde helma, nabízí přisvětlování do zatáček, který je závislý na stupni toho náklonu a samozřejmě quick shifter nahoru a dolů. To jsou věci, které jsou už dneska pro tu řadu GT standardem. Teď se nabízí ale teda otázka, kdy a kde si to budeme moci vyzkoušet? No já doufám, co nejdřív, jakmile budeme moct vás pozvat na testování, protože chystáme spoustu akcí, kde ty motorky k vyzkoušení budou, tak doufujeme, že to bude co nejdřív. Já vím, že teda teď to období jako složitý a ta situace, ale přece jenom jsou nějaké akce, teda, které připravujete, můžeš třeba nějakou zmínit nebo něco vypíchnout? Určitě, Veru, chystáme představování těch novinek na dealerství, jedna ku jedný, vzhledem těm restrikcím, které teďka jsou, tak si zákazníci budou moct tu motorku prohlídnout sami na tom showroomu, takže se objednají u dealera, on jim věnuje svůj čas, budou sami na tom dealerství, takže by nemělo to být žádný riziko pro nikoho ani z jedné strany. Chystáme dál akce v létě, doufám, že to bude reálný všecko, že to klapne, že bude MT Tour, budou k vyzkoušení i Tracery, každý dealer bude mít testovací flotilu motocyklů a kdo bude chtít, tak může zavítat na motoškolu na Brněnském okruhu, kde ty motorky budou k vyzkoušení taky. Motoškola Start, podporovaná Yamaha. Martine, ta situace vás samozřejmě nějakým způsobem ovlivnila. Museli jste se tomu nějak přizpůsobit? Určitě, Veru, tak my jsme se chystali na výstavu, že jo? Proto ty motorky tady vlastně jsou, výstava není. Chystali jsme se, že ty motorky ukážeme široké veřejnosti, nemůžeme je ukázat, proto se snažím, aby ty motorky byly vidět v reálu tak, jak jsou tady v Čechách a aby se na to lidi mohli, když si nemůžou šáhnout, tak aspoň podívat v tom onlineovém světě. No a samozřejmě chystáme předváděčky, chystáme testování, chystáme akce na léto. Já se samozřejmě ale musím zeptat, co je dostupnost těch motorek? Čekáme, jak se situace vyvine teďka, protože samozřejmě tohle z toho ovlivnilo každýho, takže nám třeba stojí fabriky, nebo nám stojí motorky, logistika. Snažíme se s tím bojovat tak, aby jakmile se to uvolní, tak ty lidi to nepocítili. Martine, já se tě přece jenom ale zeptám i na takovou osobní otázku. Musím říct, že MTčka vzbudily velké emoce, a to hlavně teda design přední masky. Jak to vnímáš ty osobně? Prostě ta motorka musí polarizovat, bylo to tak od začátku, ta řada MT je na tomhle postavená, takže ať už to byly MT 10, MT 9 předtím nebo 07, vždycky zbuzovaly nějaké emoce. A tak to prostě má být u téhle řady. A druhá věc je, že ona vyznává minimalismus, minimum plastů, minimum věcí. S tím minimalismem se samozřejmě nabízí otázka, bude k dispozici nějaké příslušenství? Jo, určitě. Tak samozřejmě, kdo má zájem, tak si může nakoupit turistický plexi a spoustu dalších věcí. To příslušenství máme už teďka a budeme dodávat v průběhu sezony. Yamaha, tak to nejsou jenom motorky, ale samozřejmě i skútry. A i skútry letos doznaly mnoha inovací. Model Delight už jste možná někdy viděli, ale tento Delight je úplně nový. Za mnou vidíte N-Maxy a i ty doznaly mnoha změn.
Pokud máte Bčkový řidičák, tak je to ideální stroj pro vás. Yamaha MT-07 letos doznala hlavně designových změn, které jsou zřejmé hned na první pohled. A jednou z takových změn je nová přední maska s ledkovým světlometem, na kterou se hned po uvedení v internetových diskuzích objevily rozporuplné reakce. Design je ovšem subjektivní záležitost a proto se pojďme podívat na techniku. Motor je dvouválcový o objemu 690 kubických centimetrů s výkonem 54 kW a oproti předchozímu modelu nyní splňuje normu Euro 5. Ostatně jako všechny letošní novinky. Dále je na MT-07 nový inverzní displej, který jste mohli vidět už na loňském modelu Tracer 7 a méně viditelnou změnou jsou například širší řídítka o 1,5 cm na každé straně nebo větší brzdové kotouče o průměru 298 mm, které spolu se čtyřpístkovými třmeny zaručují lepší brzdný účinek. Z modelu MT-07 vychází i model Tracer 7, který představila Yamaha už loni a bylo jen otázkou času, kdy předvede i model GT vybavený na cestování. Na GTčku nechybí větší cestovní plexy, pohodlné sedlo a dva kufry o celkovém objemu 40 litrů. Moderní design potrhuje aerodynamická kapotáž se dvěma LED světlomety a agresivními obrysovými světly. Poměr hmotnosti 196 kg a výkonu přes 73 koní řadí Tracer 7 GT mezi univerzální stroje a díky nastavitelnému systému předního a zadního odpružení si s ním užijete nejen cestování, ale i krátké výjížďky nebo dokonce sportovnější jízdu. Pokud se vám zdá dvouválec malý, mohla by vám padnout do oka už třetí generace Hypernakedů MT-09 s tříválcovým motorem o objemu 889 kubických centimetrů a výkonem 119 koní. Kromě toho, že splňuje normu Euro 5, dosahuje agregát i vyšší úrovně točivého momentu při nižších otáčkách a je zasazený v úplně novém lehkém hliníkovém rámu. Upřímně, u modelu MT-09 nenechala Yamaha kámen na kameni a zdá se jiné úplně vše. Od designu předního LED světla přes sedlo až po držák SPZ. Kovaná 10-paprsková kola Spinforge jsou extra lehká a i díky nim se podařilo snížit celkovou hmotnost motocyklu o 4 kg, takže s plnou 14-litrovou nádrží váží celkem 189 kg. Tak jak je to teď u nových modelů moderní, výfuk je schovaný pod motorkou bez viditelné koncovky. Nechybí oboustranné rychlořazení, nastavitelné odpružení a aby toho nebylo málo, přestěhovala se do MT-09 i elektronika ze superbajku R1. Takže má nyní 6-osou inerciální měřící jednotku IMU se systémem sledování náklonu. Takže když je třeba, pomůže vám v nečekané situaci hned několik asistentů. Klasická kontrola trakce TCS, systém kontroly prokluzu SCS, antivílí LIF a náklonové ABS. Ale nemějte obavu, ve všech těch zkratkách vám pomůže se zorientovat nový 3,5-palcový TFT displej. U devítky ale ještě chvilku zůstaneme, protože nový je tím pádem samozřejmě i model MT-09 SP. Pokud by vám totiž nestačil podvozek v základní verzi, tak u SP se můžete těšit na centrální tlumič Ehlins a přední plně stavitelnou zlatou vidlici Kayaba. SPčko má navíc také speciální barevnou kombinaci a prošívané sedlo. Tracer 9 a jeho cestovní verze GT opět vychází z modelu MT-09, takže i zde je stejný tříválcový motor v novém rámu a elektronikou ze superbajku R1. Ochranné plexy větší, snadno nastavitelné a co opravdu ocení mnoho motorkářů, je možnost nastavit si celkem 8 jízdních poloh, tedy stupačky, řidítka i výšku sedla. Na rozdíl od MT-09 jsou na Traceru dokonce dva 3,5-palcové TFT displeje, které se ovládají na pravém řídítku kolečkem. Na základním modelu Tracer 9 sice chybí oboustranné rychlořazení, ale pokud na něm trváte, rovnou sáhněte po verzi GT, která ho má. K tomu ještě navíc připočítejte vyhřívané rukojeti, přisvěcování do zatáček, semiaktivní podvozek Kayaba, no a samozřejmě dva kufry. Delight se opravdu povedl a bude slušet zejména ženám, kterým by se mohl líbit nejen nový design, ale určitě i nízká váha 101 kg, včetně plně natankované nádrže. Že se jedná o malý městský a úsporný skútřík, napovídá i systém Start and Stop. Ten má ovšem i nový NMAX a k tomu kontrolu trakce, bezklíčové zapalování a ve verzi Urban Pack má i kufr s opěrkou a větší štítek. Přístrojovku si můžete navíc snadno spárovat i se svým mobilním telefonem. Pozvánku do dnešního dílu pořadu Motorbike přijal mistr světa ve freestylu a také nováček z Rally Dakar. Tímto tady vítám Libora Podmola. Libore, ahoj. Ahoj. Já ještě, než se dostaneme vůbec k tomu Dakaru, chtěla bych se zeptat, kdy jsi vůbec začal jezdit na motorce? Jak se to stalo? Jo, tak já pocházím z motorkářské rodiny, otec byl motorkář, takže když mi bylo nějakých 10, tak jsem pod stromek
od Ježucha dostal motorku a jsme tenkrát bydleli v paneláku tam, že od nějakých 12 jsem na ní začal pořádně jezdit. Takže první cesta byl ten motocross a co bylo dál? Vlastně motocrossu klasickému jsem se věnoval do nějakých 19 let a v 19 jsem se rozhodl, že se naplno budu věnovat jenom freestyle motocrossu, což bylo taková šokující zpráva tenkrát pro všechny, ale asi to byla nakonec dobrá volba. Tak on ten freestyle tady asi startoval, bych řekla, Petr Kuchař. Byl to v podstatě něco jako tvůj idol, nebo kdo byl vůbec tvůj idol v té době? Bruce Lee byl můj idol, ale ne, samozřejmě díky Kuchtovi je tady freestyle motocross takový, jaký je. U Kuchty jsem jako začínal, moje první tréninky byly tam, první velký zranění, když jsem se jako rozhodl, že vlastně v těch 19 půjdu na ten freestyle motocross. Ty jsi v podstatě napsal už teďka 3 knížky. V těch prvních 2 knížkách je v podstatě ta tvoje cesta? No, je to vlastně ty moje první 2 knížky. Ta třetí vždycky to jsou deníky, takže jsou vždycky obsahují nějaký část mojeho života. A ta první je o tom vlastně, jak jsem se dostal k těm motorkám, jak jsem měl první úspěchy ve freestyle motocrossu. Ta dvojka už se jakoby víc zaobírá tím freestyle motocrossem a i vlastně moji nějakou, jako taková motivační, že jsem se snažil i brát nějaký citáty a ta třetí o cestě na Dakar. Libore, ještě než se dostaneme k tomu Dakaru, tak ty jsi mistr světa ve freestyle motocrossu. Ono všechno, když to říkám, tak je to prostě úžasný, je to skvělý. Jaký to pro tebe tehdy bylo? Bylo to samozřejmě dobrý, akorát, že jsem si jako byl jsem mladý jako a pospíchal jsem hnedka na další event a získat další tituly. Třeba dáváme dohromady takový dokumentární film o té mojí kariéře. Já jsem jako jsem se tam trošičku projížděl těma záběrama, tak jsem si, že jsem 3 tituly mistra světa jako promarnil, takže bych se lisknul teďka, ale tenkrát si to člověk neuvědomuje a honí se jako za dalšíma těma výsledkama a eventama. Kdy v tobě začala zrát ta myšlenka na ten Dakar? 16, 17 jsem se tam byl podívat právě s týmem Bart Racing, abych to tak trošičku jakoby si okouknul a dělal jsem takovýho pomahače. Zjistil jsem, že to je super dřina, jo? Řekl jsem, že jestli na Dakar znovu, tak už jedině jako jezdec. Myslel jsem, že budu startovat na Dakaru 2020, akorát, že jsem si v roce 19 polámal nožky jak mraveneček, takže jsem to musel o rok odložit. No, v podstatě štěstí, že jsi to odkládal jenom o rok. Ono to zranění bylo opravdu těžký a náročný. V té době čím vším jsi musel projít? Vlastně už než jsem spadnul, tak jsem si řekl, že tady to bude poslední rok a na mistrovství si ve freestyle motocrossu. Já jsem vlastně nějaký 2-3 měsíce vůbec jako nechodil, byl jsem na vozejku, tak samozřejmě člověk celý úplně ochabne. Ale pak to bylo dobrý. Já jsem si totiž myslel, že jich mám jenom 9 medailí se závodu mistrovství světa. Jo. A když jsem to pak v té nemocnici počítal, tak jsem psal organizátorům a oni, hele, buď v pohodě, ty nemáš 9, ty už jich máš 10, podívej se tenhle rok. Říkám, že dobrý, už jsi to splnil. Tak to už nepotřebuji. Že jako máme 10 medailí z mistrovství světa freestyle motocrossu, to nemá nikdo v historii, tak si myslím, že už můžu být jako dobrý. Potom vlastně, když jsi přijel na ten Dakar už teda se svým týmem, co všechno ale tomu ještě předcházelo, ta příprava třeba, musel jsi si zvládat vlastně motorku opravit a všechno, už jsi to jako uměl, anebo jsi to všechno učil úplně na novo? Bylo složitý jako skloubit to, abych byl sám svojí dobrou sekretářkou, manažerem. Vlastně manažerem je tím, který vlastně se stará o moje všechny sociální sítě, o média, schání prachy, ale ještě řeší jako veškeré přejímky a papírování kvůli té rally Dakar. A ještě k tomu prostě člověk nějakých 5-6 hodin denně tráví tréninkem, jo. Takže jsem toho měl plný brejle, na pár věcí jsem taky zapomněl. A ještě si musím uvědomit, že já jsem vlastně po tom pádu rok neseděl na motorce vůbec, takže v dubnu jsem začal jezdit. Ty jsi hnedka na začátku, v podstatě ještě to ani pořádně neodstartovalo, tak jsi spadl. A hodně se to řešilo. Jaký to byl pro tebe moment vlastně, že hned ten začátek začal takhle? Protože jsem říkal, no tak ty jsi to mohl postrat všechno, ještě ani jsme nevystartovali. Jo. Věděli jsme, že ta dráha testovací je odevřená už jenom 2 hodiny, tak rychle jako tam pospíchat, rychle tam jet. No, tak hlavně, ať se svezeš na té motorce a po 200 metrech prostě, kdy jsem vjel do toho písku a byl tam pár fotografů, takový hupek, tak se mi zavřeli řídítka a plesknul jsem tam sebou a krát, že jsem si prostě trošičku vyrazil dech. A nebyl to ale moment, kdy jsi třeba říkal, ježišmarja, co já tady vůbec dělám? No jasně, já jsem jako první den pro mě byl hodně zlej, já jsem vlastně i ty následky toho pádu z toho prvního dne pocitoval jako skrz celou tu rally, jo. I vlastně doteďka, protože to byla velká rána, člověk si uvědomí, že tam může zařvat jako, se probral někde 20 metrů od motorky, jako byl jsem si jistý, že jsme v půlce Dakaru, jo. Jsem tam přesvědčoval toho Davida Knighta a Paul, jeden Holanděn, mě tam sbírali, já jsem nevěřil, že tohle je první den.
A ty, když jsem přijel, tak jsem říkal, to není možný, teď já jsem fakt v půlce toho Dakaru. A on říkal, ne, počkej, já teď jsem snažil vzpomenout, že jak člověk bojuje s tím otřesem mozku, jako který den teda byl před tímhle. Nicméně ten večer jsem si povídal právě o těch zraněních, o té nebezpečnosti s jiným Indem, který byl Red Bullák, Factory Sherco Rider a ten druhý závodní den jsem ho na 150. kilometru jsme ho oživovali, jo, čekali na vrtulník a tak, takže tím pádem ti zase docvakne jako ty, protože tady jsem mohl ležet úplně stejně já jako on. Začal jsem si uvědomit, že ty zkušenosti jako nemám a snažil jsem se jezdit víc hlavou. Nicméně se mě to prostě ty první dny takovou jako tak sralo, že to nebylo. Já jsem třetí den měl technickou jako závadu a zůstal jsem hodinu a půl v poušti. Zjistil jsem, že tam na Dakaru jezdí taky auta a kamiony, jak jsem to tam spravoval. Což byl taky pro mě zážitek a člověkovi znova docvakne, že tam může umřít raz, dva, když ještě přijede kamion. A zatím to zní jako strašný utrpení všechno, ale mě by třeba zajímalo, jestli tam byl i jako moment nebo nějaká třeba pasáž na trati, kdy jsi to fakt jako užil a říkal jsi, jako, že jsi šťastný, že tam seš. Ne, moc ten Dakar je dělaný prostě na to, aby ty lidi jako zmohl a šáhli si na dno. My každý den startovali hrozně brzo ráno, ještě předtím ve tmě, takže každý ráno si viděl východ slunce, který byl kolikrát jako impozantní. Tak to bylo hezký, no. Východ slunce byl fajn. A ta příroda je tam hezká. Všichni, já jsem tam byl jako nováček, tak jsem si říkal, že jaký to tam asi bude a teď jsem tam přišel všichni Ježiši zase, co já tady dělám a teďka jsme dojeli ten první den, že tam po 12. ten člověk říkal, no tak já nevím, proč jste tady pořád okolo, že to taková hrůza, ale asi právě proto, že člověk si šáhne na dno jako a pak máš tam po ránu jako 3 hodiny jedeš sám po dálnici, takže ti jede hlava, že jo, a začínáš myslet na ty opravdu důležité věci. A možná proto jako tam ti lidi se vrátí, protože tady v tom uspěchaném světě nemáme úplně možnosti sáhnout na dno tak, jako tam na Dakaru. No to vypadá, že jsi taky trošku masochisti tady v tomhle směru. Jaká byla ta poslední etapa pro tebe? Já jsem ty poslední dny jako vždycky zajel svůj nejlepší výsledek, že jo, no, takže jsem šel na 121. Samozřejmě jsem i ten poslední den, i když jsem neměl, tak jsem začal závodit a jel jsem tam někde kolem jako prej 15. místa, což by bylo můj úplně nejlepší jako výsledek v etapě aspoň. Ale nějakým 80. kilometru prostě tam něco bylo v té poušti a zase mě to koplo přes rejdy. A málem jsem nedokončil, jako i když jsem, já se nafouknul, já jsem byl v pořádku zdravotně díky tomu airbagu, motorka vypadala z dálky taky dobře, ale když jsem ji pak rozjel, tak mi přední kolo dělalo takhle, tak jsem na tom nějakých 40-50 km jel, ale když už mi tam viselo opravdu na pár špicích, tak jsem zastavil, ale taky jsem věděl, že za mnou je Brabčák a Maňas a ti jedou vlastně už tak trochu mimo soutěž a doufal jsem, že se můžou smilovat třeba o to kolo mi půjčit, abych ten můj první Dakárek dojel do cíle. A pak viděl Maňas, jenom viděl, že mám přední kolo venku a ani se neptal. Jenom, ale vím, co, nemáš kolo? Říkal, ber si moje. Říkal, no tak když dá, děkuju. A on pak dokonce na tom mým kole, který tam trošičku pospravili, dokončil a já jsem na něj čekal v cíle, takže to bylo zase fajn, takový jako ta kamarádská atmosféra a myslím si, že s Maňasem si budem kamarádit jako ještě dlouhá léta. A teď teda, když ty si dojel konečně ten Dakar do cíle, konečně se dostavila i ta euforie? No, s tím tu jsem jako hledal a očekával, ale bohužel nějak u mě neproběhla a já jsem z toho byl takovej trošku přešlej, no. Já jsem měl jako podakarskou depresi pár týdnů potom. A chystáš se ještě znova na Dakar? Takhle, já bych se chystal, já jsem tam i zvažoval, i mám nějaký nabídky a řešíme tu Buginu. Já bych jel klidně i na motorce, ale po druhý mi to prostě musí už dávat smysl i nějaký finanční. Já jsem se tomuhle Dakarování vlastně dal ten rok nebo půl roku jako fakt tvrdý práce, dřiny a potom tam 14 dní riskuje život jako uprostřed pouště. A bude o tomhle všem i třeba tvoje čtvrtá knížka? Bude z Dakaru, protože jsem tam byl a rád bych ty zkušenosti nebo ty pocity, které jsme tam měli, předal. Jak jsi zvládnal vlastně navigaci? No, navigace je fajn. Mě vždycky od začátku jako bavila už na těch menších relíčkách i na tomhle. Já jsem vždycky říkal, že to je jako, že jedeš na motorce a ještě u toho hraješ nějakou stolní hru, jo? Že to je jako super pro nás chlapy, pro všechny, koho to baví, jako i ženský samozřejmě. Ty už si řekl, že v podstatě freestyle je taková uzavřená kapitola, teď Dakar, to je taky otázka. Co bude dál?
No to vají Bůh, proto jsem měl tu depresi, že? Ne, tak já se freestyle motocrossu samozřejmě chci nadále věnovat, ale už jsem to nemyslel, že ne tak, že budu lítat po každém závodě mistrovství světa, ale spíš jsem chtěl jezdit taky velký exibice, užívat si toho jména, který jsem si vytvořil, ale bohužel ta korona všechno zhatila a teďka rok, který jsem plánoval, že budu trávit na exibicích, tak bohužel se to konat nemůže. Hele, ale přece jenom jako za nějakou dobu sekneš s tím sportem jako takovým. Budeš se tomu ale věnovat dál? Protože spousta závodníků třeba má svůj vlastní tým, nebo se věnují třeba mládeži, nebo mají prostě tyhle ambice. Co ty? Se sportem jsem spjatý, jako dělám to celý život, ať už organizování eventů, anebo dělání těch našich Podmol Brothers show, anebo i po světě jsem s tím pomáhal, takže určitě s tím budu spjatý. Já pořád plánuju, že budu backflipující dědeček. Jo. Na to ti ještě chybí ty bílý fousy, ale já doufám, že to tam dotáhneš. Takže tohle byl Libor Podmol, já mu moc děkuju a doufám, že se ti všechno, co si přeješ, vyplní. Tobě taky, děkuju. Světový pohár závodu Baha pro motocykly odstartoval v polovině února v Dubaji. Měsíc po skončení Rally Dakar se tak fanoušci mohli těšit na další vystoupení borců v jedné stopě. Nicméně v poli bychom našli i posádky automobilů a bugin, třeba i s mnohonásobnou vítězkou Dakaru mezi motorkářkami Lajou Sancovou. Ta vedle ostříleného Lukase Cruze začíná sbírat zkušenosti s touto třídou a během roku by měla závodit i v Extreme E. Závod byl koncipovaný jako dvouetapový, přičemž oba dny měly nabídnout zhruba 200 ostrých kilometrů. Poli 38 bikerů bychom našli kromě Martina Michka také polskou naději Konráda Dambrovského. Letošního vítěze Dakaru v kategorii bez asistence Arunase Gelazninkase nebo řadu místních borců. Martin Michek tento závod odjel na pronajaté motocrossové Husqvarna. Tým Moto Racing Group z logistických důvodů totiž nemohl do Spojených arabských emirátů převést jeho dakarskou KTM. Martin chtěl v dubajských dunách trénovat hlavně navigaci a tohle přání se mu splnilo. Úvodní den byl plný navigačních chytáků a v kombinaci s velkou nevolností, kdy se mu motala hlava, za jízdy zvracel a několikrát upadl, to bylo nesmírně těžké. Po příjezdu navíc organizátoři na Martina naléhali a tak byl převezen do nemocnice, kde strávil 2 hodiny na pozorování a teprve kladný výsledek CT vyšetření mu umožnil startovat do druhého dne. Aby toho nebylo málo, vyšší rychlost na příjezdu do tankovačky znamenala penalizaci 6 minut. A právě tyto minuty v součtu rozhodly. Martin se do druhé etapy slušně kousnul a nakonec navzdory tvrdému pádu pár kilometrů před cílem získal etapové vítězství. Jakkoliv pohled na Michka nebyl nejpříjemnější, český závodník musel být spokojen a nebýt penalizace, závod by vyhrál. Z vítězství se nakonec radoval Sam Smith, který už léta v Dubaji žije. Třetí místo nakonec urval Mohamed Al-Balouchi. Ten při pádu přišel o navigaci a druhý den jel jenom podle stop před sebou. Závod nezvládl Gelazninkas, který už v první etapě ošklivě upadnul. Dambrovsky byl v součtu 6. a vítěz prvního dne a Aaron Maré pak k závěru doplatil na poruchu motoru. Pětici kvodů dominoval Mansour Al-Suwaidi. Druhým závodem kalendáře světového poháru bude v březnu závod v Jordánsku. Pro motorkáře je bezpečnost prioritou. Právě proto by vás mohla zajímat naše reportáž o airbagových systémech, které se pomalu stávají součástí běžné motorkářské výbavy. Libore, airbagy jsou takové aktuální téma do kombinéz. Co ty na to osobně říkáš? Je to otázka posledních pár let, kdy se začaly rozšiřovat pro, bych řekl, normálním smrtelníkům. K airbagům jako takovým jsme se dostali až přes Karla Abrahama k firmě Dainese a to bylo právě v tom roce 2015, kdy tam se už plánovalo, že budou tyto systémy povinné pro třídu MotoGP. Prvně bylo to, že jsme museli napřed splnit nějaké podmínky vlastně pro to, aby věděli, že jsme schopni udělat tu kombinézu, v tomto případě kombinézu, tak, aby byla plně funkční pro použití s airbagem. Takže bylo to několik návštěv v Itálii, v jejich vývojovém středisku. Pak následovalo vlastně nějaké zkoušky a v
tom prvopočátku to bylo tak, že jsme v podstatě každého toho jezdce, pilota, kterého jsme chtěli oblézt, tak jsme museli naložit do auta, dovést do Itálie, tam jsme na něj oblékli kombinézu i s airbagem a postupně se to nafukovalo, jo, tam se prostě měří nějaké parametry, hodnoty. V čem teda to spočívá ty největší změny na té kombinéze? Jaké ty parametry vy musíte sledovat? Takže ta kombinéza pro použití s airbagem, protože airbag se umisťuje pod kombinézu dovnitř, tak musí být dostatečně volná, aby při nafouknutí airbagu tam byl ten prostor, znamená, aby toho závodníka, toho pilota nám to moc nepomačkalo. Na druhou stranu by to nemělo být příliš velké ta kombinéza, protože v tu chvíli je špatná aerodynamika, což třeba u těch GPček nebo u závodníků se hodně řeší, ono to zhoršuje i vůbec to řízení té motorky. To je jedna věc. Druhá věc, v případě, že spadnou a třeba je to takový pád, kdy se neaktivuje ten airbag, protože i to může nastat, tak ta kombinace, když by byla příliš volná, tak vlastně plní velice špatně svoji funkci ochranou. V podstatě u auta se nám to nafukuje ve chvíli nárazu. Tady u motorek nebo u oblečení v podstatě to nafouknutí musí dojít, než dojde k nárazu toho těla o zem. Vlastně je to velice složité a je doteďka to nejsložitější vyvinout správný software, který dokáže rozeznat tu kritickou situaci, ale přitom nebude reagovat, když je sice kritická, ale ještě nedojde k pádu. Já si myslím, že to asi toho se nejvíc ty lidi bojí, ne? Že jim třeba vybouchne ten airbag za běžné jízdy. Může se to vůbec stát? Dneska tady ty airbagy právě i kdyby náhodou střelili za jízdy, tak sice je to určitě nepříjemné, může to trochu člověka zaskočit, ale je to vyzkoušené, že se dá normálně v tom dál řídit. U závodníků je to někdy na hraně, když dostane highsider, který je pro většinu lidí už, že už to neustojí, že už jako z toho vystoupí a daný pilot je takový pilot, že prostě to ustojí, může k tomu dojít, ale to se stalo snad jedenkrát. A jinak při normální jízdě víceméně to nenastává, nebo nenastalo zatím nikdy. Já tady teda vidím dva typy těch vest. Jedna je evidentně asi teda závodní a ta druhá je určená pro cestovní účely, nebo jaký je tam rozdíl hlavní? Tato je prioritně určená opravdu pro závody. Má tady i signalizaci, potom elektronickou pomocí tady těch ledek, jestli je ten systém v pořádku, případně jestli jsou nabité baterky a na jak dlouho. Dá se přepnout i do módu street, takže můžu používat i na cestu. Ty módy race a street, proč jsou tam dva? Protože v podstatě k tomu pádu na okruhu dochází za jiných podmínek nebo za jiných situací než na cestě. Tak proto dva softwary. Tohle je zase naopak vesta, která je určená prioritně na street, to znamená na normální cesty. Dá se dneska už taky přepnout do módu race. Výhodou tady této vesty je, že ta se nevpíná, to ničeho, to znamená, je jednoduše přenosná, můžu použít pod každé oblečení, které je dostatečně volné nebo vhodné pro to, nebo je kompatibilní. Aby jsme měli jistotu, tak je dobré navštívit servisní středisko na prodejnu, kde mají vlastně takový maketu nebo model tady té vesty a obleču si to pod konkrétně bundu, kterou si chci buď pořídit, nebo i svoji, kterou už mám stávající. A přes kompresor to pomalu nafoukneme. Je třeba konstrukčně, kromě teda těch pružných částí, ta kombinace ještě v něčem jiná? Co je třeba markantní, takže jsou jinak nebo více zesílené spodní rukávy, protože u kombinézy bez airbagu málo kdy dochází k nějak extrémnímu tlaku tady na ty dolní rukávy. Když všechno jde dobře při tom pádu, tak člověk se zbalí a zbytečně tam ty ruce nedává kolem sebe. S airbagem to úplně nejde. Takže v tu chvíli opravdu poškození té kombinézy je na jiných místech a jiné než bez airbagu. Takže tomu je přizpůsobené to, co není na první pohled vidět, ale to, co má ta kombinéza uvnitř. Tady ten raceový model, tak ten za 5 vteřin od té iniciace už se zase sfoukne, protože to udělané, že pokud motorka je v pořádku, pilot taky, takže sedne a ještě může dál závodit. U této cestovní verze to tak není, protože tam vesměs se nepočítá s tím, že je to tak rychle potřeba odjet, takže tady to vyfukování je teda podstatně delší. Jednou za 2 roky by to mělo přijít tady do servisu nebo do jakékoliv servisu odborného, kde dokáže vlastně to rozebrat, zkontrolovat. A pokud je všechno v pořádku, zase očistí se, složí se. Co všechno vlastně vy dokážete potom z takového grafu ještě vyhodnotit? Systém zaznamenává poslední 2 minuty, co k čemu došlo před tím pádem. Tam se dá určit, jakým zrychlením, které ose došlo, to znamená XYZ. Dá se z toho vyčíst, kdy ten jezdec opustil motocykl,
Dá se z toho vyčíst úplně přesně, kdy dosáhl vrcholu toho pádu, protože on vždycky letí člověk, ať chce nebo nechce, tak po parabole. A dokonce tak citlivě, že dá se poznat, jestli rameno, záda, nebo které rameno vlastně bylo první. Dá se poznat, kdy došlo k nárazu o zem, a vlastně tady tohle opravdu celý ten průběh se dá analyzovat velice přesně. To, my se tady teďka bavíme o integrovaných airbagách, ale mě by třeba zajímal tvůj názor i na vesty, na ty vnější. Jaký je tam vlastně největší rozdíl a v čem jsou třeba výhody a nevýhody? Dokážeš to nějak porovnat? Výhoda tady těch systémů na lanko je, že to je jednoduché. Jejich ještě výhoda je, že když to střelím i někde pryč, tak vlastně vyměním si bombičku. Můžu jet. Vesměs tady ty samostatné vesty, ale mají přeci jenom trošičku horší komfort v tom. Mají pomalejší plnění, je to dané vůbec tím systémem, jak plnění, tak ta iniciace. A ne vždycky kryjí ramena. Tady výhoda těchto vest je, jsou kryté ramena. A zase, když vyjdeme ze statistiky, která nudná je, nicméně ty údaje jsou fakt dobré, tak poranění ramene, klíční kosti, patří poměrně k těm nejčastějším zraněním, a nejenom na okruhu, ale bývá to dost často i právě na cestě. Určitě i ty integrované airbagy, které jsou uvnitř nebo pod oblečením, tak je výhoda, že to nekazí aerodynamiku, což třeba u závodníků je jasně, že tam to je docela dost prioritní. Byť první dojem je třeba, a to každý říká, včetně můj pocit byl ten samý, že je to strašně těžké, protože ono to má nějaké 2 kila. Nevýhoda třeba toto je, vždycky je tam akumulátor, to znamená, musím dobíjet. Jo, je to jak telefon, vydrží to nějaký 24 hodin jízdy. Případně taky častý i můj problém, nesmím to zapnout, když na to zadám na motorku, protože jinak zjistím podle ledek, až už vyjíždím z brány, že to nefunguje, tak zase všechno dolů a zapnout si to na zádech. Takže na závěr, doporučil bys airbagy opravdu úplně všem? Jo, určitě ať jakýkoliv systém. Já samozřejmě jsem maximálně spokojený a mám vyzkoušený tady tenhle systém, ale určitě jakýkoliv systém airbagu je vždycky posune tu bezpečnost o úroveň výš. A máme tady opět soutěž. Soutěžit můžete o ceny předplatné časopisu Motorbike a kniha Libora Podmola Cesta na Dakar. Soutěžní otázka zní, kolik medailí z mistrovství světa ve freestyle má Libor Podmol? Za A 9 nebo za B 10. Správnou odpověď můžete posílat na e-mailovou adresu info@sport5.cz a výherce zveřejníme na webových stránkách televize Sport 5. To je pro dnešní díl vše. Jaro už nám pomalu klepe na dveře, tak až poprvé letos vyrazíte na motorce, buďte opatrní.